Prosím, jmenuji Honza, vítejte u nového videa ze hry Only One. Ano, tato hra znamená v překladu jen jeden. No a tohle jsme my. Tohle ten člověk. Ano, teď jsme pro nás větu. Jsem jen jediný. A i tady boj. A vlastně o tomhle tahle hra je. Vy musíte prostě bojovat. Já už to nějakou dobu hraju, ale vážně jen chvilku. Mám teprve level 3. No a vlastně jsem dost a mám schopnost vlastně to odhození. Au. To vypadá takhle. Ano. Tady vidíte životy. Mimochodem, když to takhle pozastavím, tak si ty schopnosti můžu vylepšit anebo koupit. Ano. Ale takže, ježišmarja, au. No a tohle tohle je. Jsou tady i bosové. Ano, tak. No a, ne. A takhle to vypadá, když zemřete. A když zemřete, tak vám to něco napíše. Ano, teď je to tvoje smrt. No. Mimochodem, jak je tady okraj, jak se na této struktuře, tak můžeme takhle spadnout a spáchat sebevraždu. Takže, ano, já věřím, že poletím, já věřím, že konec. No a takhle to prostě. Ano, takže pokračujem. Když zemřeme, tak se tady zjevíme. Když na něj použiju to odhození, tak ho to omráčí. Ano. A pravděpodobně asi je to o tom, že oni vlastně chtějí ten světelný meč taky, nebo já jsem se ho zmocnil a teď ho mám. A vlastně nějaká tajemná síla mi ho nechce dát, nebo nevím jak to. Každopádně tady jenom. Aha. Ano. Takže mimochodem je tady mnohem víc nepřátel a já jsem teprve jako slavnějším levelu, ježišmarja. Taky dokážete, když zautočíte s nepřítelem oba dva naraz, tak dokážete vlastně au, tak dokážete vlastně ho tak vlastně vy, když seknete, tak ho tím omráčíte. A máš to. Ano, je tady třeba lukostřelec. Mimochodem, já vám chci něco ukázat. Ano, se šípem mu dokážu dělat tohle. Ne, vedle. A není dobré se u něj držet moc blízko, logicky, jelikož je to lukostřelec. Ano. Každopádně, aha. Jo, omráčil jsem ho. Ne. Jo. Je po něm. A když tomu slimovi, jak se sešiším, neblikají oči, tak po mně chce skočit, ale... A potom je tady ještě jiný slim, který mu ty oči blikají mnohem kratší dobu. Ježiši Maria. Pomoc. Zajímalo by mě, jestli se můžou jako střelit kla sebe. Au. A koň. Ne. Tak. A za tyhle koiny si vlastně kupujete ty schopnosti. Žmaria. Ne. Aha. Pak na ně. Ano, tohle se stane a někdy ho to omráčí, ale ne vždycky. Ano, a toto je goblin. Ten se vždycky takhle portne. A jeho vesměs musím zabít a pak to mi... To není hrozně moc velký revart.
Nepadej, nepadej. Ano, vlastně chci chytit. Jelikož to se vyplatí. Ne! Chybil mu poslední život asi, myslím. Ano, tohle je první boss. Co máš ti, takže... Já ho prostě schodím. S Bohem. A checkpoint je můj. Ano, teď jsem ho porazil. Mi to napsalo a... No ten je ve snězi, musíme zabít určitý počet nepřátel. No a za to dostaneme body. Co to děje? Ježiši Maria! To jsou jakýsi knězové, který vlastně vás buď odhodí a neomráčí, anebo prostě do vás praští. Já jsem tuhle hru hrál dřív, ale to už je nějaká doba a začínám od znova kvůli tomu. No a tady máme štítaře. A když ho zabijeme a nezničíme mu při tom štít, tak ten štít dostane. Wow. Ne, a je po mně. Ano. Já žiju, já zemřu, já žiju znova. Z tohle můžu koupit, ale já nechci. Nebo... Nevím, jestli je to na furt. Každopádně to je jedno. Doufejme, že ano. No a... Ano, začínám takhle se štítem. Ano. Ježišmarja. Ne. Vykryl. No, jsem to štítem. Chodte mě. Ha. Na ní. Vedle. Na ní. Ano, takže umřel. A... Já jdu dál. Bum. Umráčím ho. No a... Teď ho rozsekám. Ano, tohle se stane, když jste level up. To mi zvýší počet životu, tohle se mi zvýší sílu. Nebo mi to zvýšuje obranu, nevím. Každopádně, já zase budu chtít šetřit na ten freeze, jelikož je vážně dobrý. A tohle to je už silnější mečař. Vrnu na něj, jelikož to nedělá úplně příjemné. Ale je dole. A na ní musíte, že... Na ní musíte prostě sekat ze zadu, abyste dostali ten štít. Byl toho slime, jakož je otravný. On zdrhá. Ha, takhle. Doplním se štít. Bum. Takže tohle je štítař, aha. Jsem myslel, že je to normální voják. Teda mečař. Na ní. Fajn, ty seš blíž, já nechci, aby spadl do té prázdnoty. Protože oni s ním můžou spadnout ty penízky. A samozřejmě na to, aby tam spadli, jsem moc velký skrblík. No, když paní, tady máme nového nepřítele, kostivec.
Ano. Jsou živ. A tohle už můžu chodit do lávy. Když už umře po... Teda do lávy, jo. Do prázdnoty. Nebo z nebe, nebo... To může... Ne, z nebe. A... Tak jsem to nesebral. Úplně. Bohem! Jsme zase level up? Župani si vylepším asi životy. Takže jdeme. A. Moc. A. Na terefa. Správná. Vedle. A. A. Uhej. Špatně, ježišmarja. Tak to bylo do štítu. Ano, takhle se na ně musí. Yeah, 4. Tyhle si. Pane bože. Lukostřelec. O, vedle, vedle. Aha. Ne, vedle. Já jsem to chtěl na ní schodit. Ha. Bum. Bum. Beru, beru. Nevím, proč jsem to bral. Tam jedno. No. Jo, to zovem mečeře. A ty vlny se o postupem času stěžují. Jožeši Mariále. Co je tohle? Toto je šikana, tahle to jako takhle. Chci kolem mě stoupnout. A mlátit do mě. To jako, to volujete na mě. Ne. Jak to, že ten... Ten štít nefunguje. Ha! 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 Umři, sakra. S Bohem! Ano, a tam to jakože... Toto. Set srdce je vlastně, že je mám dát. 9 hitů, 9 jako útoků, aniž by jsem selhal při tom. Tohle vlastně je takový jako challenge. Ale! Ha, moje. Bohem. Vedle. Ne, selhal to na tom. A. Mě nechytíš. Ano, tak. S Bohem. A je. Tenhle se mi dříve vždycky dělal potíže. A vždycky, když ho jdete, tak se spawnne ten zápetek. Co ho schodil? To je drabák. Co se asi schodit nedá, co? Takhle chce mi to neprojde. Ano, ježiši, ne. Není až tak lehkej. A, ne, au. Medle, ha. O,
já zde jsem to vykroštítem. Ne. Sbohem. Asi poražen. Ano, že teď můžu dát click on power. A já nechci utrácet peníze. Páně, kolikže to stojí? Jo, 5000, no tak na to nemám, no. Páně, tady máme od levelu 25 třeba oheň. To jsem zkoušel, to je vážně dobrý. Nebo magnet na ty peníze, nebo magnet. Teda, když někdo, jakože, že automaticky to vykrývám, nebo že se prostě budu, hodím meč, nebo začnu se takhle točit, nebo třeba budu mít lepší útok, budu rychlejší, nebo to je to, že vlastně budu dávat větší damage ze zadu, tohle to bude, že to, že budu vlastně rychleji útočit na ty, ty na dálku, no a tak dále, takže já to nechci resetovat. Ano, každopádně, teď jsem se věc zablikala. Ježišmarja, já jsem se věc. Ha! Ne, starý se zbladlo stejně, nepotřebuji. Ha! Vedle hoši! To bacha! Si nepřijdete jen tak jednoduše. Ne, já minul! Ale zase... To bez minutí je docela těžký. A je. Kryl to. A zničil mi štít. Au. Ha. Nekryješ. Tak se kde praští jinam než do toho štít. Ne. Beru. No. A truhla. Ano, tam ten má klíč. Že ho nesmím schodit na zem. Teda padla jsem se tam. Dolu. Ale. Necháš mě? Co to? Pane bože bylo. A je po mně. Viděli jste to ale? Viděli jste to, jak se to prostě začalo dívat? Pane bože. Každopádně budu pokračovat na 21. My máme reklamu. Teda ještě k tomu nejde přeskočit, nejde. Ano. Uhu. A máme tady tyhle z ty čaroděje. Bum, bum. A. Ha. Takže, na ně. Ne, málo mě trefil. Každý život platný. Do začínání štítem je nenorázový, no tak to jsem si to vytušně utrácel. Bum. Je můj. Nekryješ. Jo, já se teď snažím dát tamto, jakože ty poškození za sebou. Au, štítu. V
Chybí jedna rána. A splnil jsem to. A ono je to všechny zapijeno, tak to je super. A tohle se stane. Jsem bohatý. Otevřu truhlu. Ten štít potřebuju. Tak nic. Ha. Tvej. Že na něj. To lužešníka. Ne, ty mě netrefíš. To máš smůlu. I grow in power. Level up. No. V tom smyslu. My na to nemáme samozřejmě. Paní, už si to můžeme dovolit. Myslím, bereme to takhle. Aha, to jsou tyhle sty. Tyhle mají dva životy. No, ale jsem teď double hit. A je, mám poštítu. A ne, zemětřesení ne. Já. Na něj. Ty jen malej skrčku. Pojď sem. Ano, tohle z něj vypadne. Něco se spadlo jako no. Na zem, ale to jedno. Mám poslední život. To není dobré. Hrvaně! A. Ne. Ale šít. Haha. Ten je dole. No, Ježiši Maria. Takže na ně. Pomoc. Vedle. Au, do štítu. Jdi. Tak on se jako nějak od ní odrazil od toho. Ale nevím koho. Život. Proč jsem ho nesebral? Potem. Ne. To shodil. A tohle je asi, pokud teď umřu, poslední smrt. Vodně. Haló. Ježiši Maria, pomoc, tedy jich moc, to zase bude konec, au, život, vemo, jo, jo, to mi dává, že mám vlastně, když mám poslední život, tak mám větší damage. Aha, tak to je ta schopnost, tohleto. Ne! Jsem už daleko. Každopádně teď bude boss. Až tohle co dodělám. Až s nima udělám dlouhý proces. Uvím, že ale bude krátký. A ne pro mě, ale pro ně.
Jo. S Bohem. Co ty? Ten se rozpad. A teď bude boss. Až ho dodělám. Já. Tam toho bossa dám, když pochybuju. Co to je? A musím schodit. S Bohem. Granozelot. Ne. Tyhle ctí pitomci ne. Bacha, hoši, dám vás na jednu ráno. Teď už ne. Teď už vádáme na dvě. Třeba čím víc mi ublížíte, tím více silnější. Haha. Život. Jo, dám. On nemůže spadnout. Aha. Hahaha. Poslední přání. Blbec, já jsem to neměl dělat. Já jsem omylem spát. Hrozný, ale to. No, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet. No a to je ode mě všechno. Já se s vámi loučím a čau.